Na česko-rakouské hranici v Mikulově dnes odpoledne na čtvrt hodiny ustal veškerý provoz. Silnici totiž obsadili aktivisté, kteří svým protestem upozorňovali na proces se 13 rakouskými ochránci zvířat. Ti od března stojí před soudem za údajné členství ve zločinecké organizaci. Čeští aktivisté kvůli nim protestovali už podruhé. Tenhle banánový song upravený do němčiny dnes vítal na rakousko-českých hranicích každého řidiče, který tam dorazil mezi 1 a 1:45. Stejné téma jako písnička měla i celá akce. 20 aktivistů se oblékla do banánových barev, mávala banánovou verzí rakouské vlajky a překvapeným řidičům rozdávala banány. Aktivisté protestem poukazovali na to, že podle nich se Rakousko chová jako zaostalá banánová republika. Naráželi na kauzu 13 rakouských ochránců zvířat, kteří od března stojí před soudem za to, že mají být údajně členy zločinecké organizace. Aktivistům hrozí až 5 let vězení za to, že hlasitě demonstrovali, vedli občanské kampaně a diskutovali na internetu. Je proti ním zneužíván paragraf určených boji s organizovaným zločinem. Ochránci zvířat tak mají doplatit na neznámé lidi, kteří opakovaně ničili majetek obchodních domů prodávající. Ano, my se snažíme ovlivnit politiku a ekonomiku. Chceme, aby byli přátelštější ke zvířatům, ale nepoužíváme zločinné metody. Je to velmi důležité i pro Rakousko, aby si Rakušané uvědomili, že ta kauza jim dělá ostudu v zahraničí, že skutečně tam se neděje všechno tak, jak by se v právním státě mělo dít. Každý má právo protestovat na ochranu svých lidských práv. My jdeme na letiště a za chvilku nám letí letadlo. A nevím, proč pan Voršilka tady blokuje něco a proč nás bere jako rukojmí. Po čtvrt hodině aktivisté svůj protest ukončili a zhruba kilometrová kolona se dala zase do pohybu. Celému protestu přihlížela 20 policistů, zapojil se i antikonfliktní tým. Konfliktu s policií se ale nakonec aktivisté nevyhnuli poté, co se někteří z nich odmítli legitimovat. V rámci toho shromáždění zastavovali vozidla, vstoupili do vozovky a my to bereme jako přestupkové jednání. Protest tak zřejmě bude mít dohru u přestupkové komise. Zuzana Neuwirthová, Česká televize.